Kde co? Ten domov! Kde? Ten domov môj. Kde spolu, vole, chceš už rovný? Kde domov môj? Kde domov môj? A máš pruser. Vlastne blbý. My jsme tady zveď. Jsem to říkal, že zpíváme hymnu. Vítám vás ve tvém pekle. Já se prostě nekamarádím s příslušníkama jiných ras. Náš zákon, tvůj zákon, můj zákon, to je jaký? Tak... Nacistický zákon. Jak káže Adolf. Víte, kdo je největší nácek? Žijí! Já vím, že v zájmu rasy bych měl plodit děti, ale... No? A co nejvíc? Ježiš, to jsem nechtěl. Po půl roce jsme spolu snad mohli něco. A jej, to je ty zmrde! Jej, nic, dávaj, to bylo krásný. Nevím, asi mi neposlouchala. Já bych si taky zahajoval, no ale tak...